Takže ahoj, já vás vítám zase nahoře Komoreby a budeme se vracet tadyhle k Amaje Sato, ale tady jsem nastihovala nějakého kluka Benjira s jeho psem a tady je restaurace Hazakura. Tady byl totiž koktejlový bar, což je věc, kterou člověk myslím moc nepotřebuje v Simíkách. Tak. A samozřejmě bych teda chtěla ještě udělat jednu věc a to je, že půjdeme semka takhle. Půjdeme semko takhle. No a my to tady předěláme, aby bylo jasný, že to prostě můžeme udělat, jo? Já tu teda nevím, k pronájmu. Obytný, děkuju. Jo? A tady najednou je teda pozmek. Mně se opravdu to nelíbí, jako... Nemůžu říct, že bych to byla nadšená. Považuji to za nepraktický na hraní, jo? To je, co bych k tomu vytkla. No ale dá se tady teda. Samozřejmě postavit něco jiného, že jo? Případně, nebo chvíli to třeba i vydržet. Jo? No. Takhle zvenku ono je to hezký, ale není to prostě pro hraní praktický. Jo? To je jedno, to teďko nebudu řešit, ale prostě udělala jsem z toho normální pozemek, teda obytnej, čímž vidíme, že to teda jde a že my vlastně najednou se můžeme sem nastěhovat, kdybychom chtěli. Jo? No, což my neuděláme. Tak. No. I když by to bylo asi praktický, protože vlastně... Jo, jo, protože vlastně u té lanovky hned. Ale nebudeme za tam stěhovat, jdeme za Amájou. No a my jsme teda byli pryč vlastně vodní dva dny, i když jsem myslela, že navážu hned. Protože došlo k nějakým technickým problémům, to je jedno. A teďko já určitě chci, aby Amája, která si krásně prospala, je dopoledne, akorát má hlad, tak aby pozvala svoje přátele, aby se stavili. Takhle, počkej, tudy. Pozvat k trávení času na pozemek. A to je jedno, že oni prostě jsou v jiném jako městě, že oni jsou vlastně ve Vrblí zátoce. Takže ona pozve Letyšu, Yoritomo a Adam Lelanda. Letyša je její sestřenice a Adam Leland je z té ulice, kde oni v Newcrestu vyrůstali vlastně jakoby spolu, tak jsou hodně dobrý kamarádi. Teď mě teda zajímalo, jestli přijdou. Přijďte. Už vás čekáme. Přijde úplně všichni, no tak to je výborný. Tak. A hlavně nějaká rozhořená. Mlusní o snech, pojď. Tak. No taky pojď dovnitř. Taky se budeme mluvit o snech. No už se asi usmířili. Krásně se zouvají. Chudinka, ona má ponožky a chodí tady bosej. Hezky si tady sednou a teďko horký kotlík s ostatními a dáme si Yosenabe. Takhle. Jo, tak to by mě teďko zajímalo, jak to bude probíhat. Ten kotlík jsem sem teda přidala. No, tohle jsou dobrý dávní kamarádi, že jo? Naší semínky. Teď za ním přijeli do hor. A teď co bude? Zdá se, že jenom žvanějí. Místo toho, aby papali. Hele, tak nakonec jo, takže tady se sice nic jako byče neodehrávalo, ale nakonec uprostřed toho hovoru naše semínka Amája hodila prostě do kotlíku zeleninu, nějaký krevetky možná, co tam ještě hodila. Houby, vidíme, že tam jsou. No. Co to tam ještě všechno plave? To my zjistíme. Ale počkáme, až se to teda uvaří. Sníz horký kotlík, takže oni vlastně to začnou asi jíst, asi až uznají za vhodný. jak to prská, to je teda moc hezký. Tak. Jo, už si vzali, vezmi si taky. Hej, děvče, nepovídej si a vezmi si. No, a všichni mají plný mističky, mají tam krevetku, nějakou petrželku. Nevím, co je, prostě japonská zelenina, to jsou, no určitě houby, to jo. A nevím ani vlastně, jaký je japonský koření. No. Tak holka, to tě ti nějak úplně nejede. No. Jinak on je na dobré vlně, no jasně.
Tak. Já jsem ji nechala předtím vysprchovat, aby byla inspirovaná, aby se jí to jídlo povedlo. Tak. Ona je roztomilá. Tak, takhle to vidíme z jeho úhlu pohledu. Hezky se s nima tady povídá. Oni jsou hezký. Akorát, že kámoška je teda nenaložená, ale vyloženě nenaložená. Ježíš, tady ta náušnice, to je dobrý, je prostě... No jo, no, tak ta náušnice, co? Čili download. Tak, už si to spapali. No. No papejte. Já myslím, že by to asi měla vyprázdnit, ne? Takže jo, takže to jsme si tady vyzkoušeli, to stolování. Jak to probíhá pěkně. No jo, on jde nahoru na počítač. Adam, to se dalo čekat. Jo, ty jdeš kopat do popelnice, děvče, tak to snad radši ani nedělej, ne? A tady přišel taťka, ne? Nebo je to teď, já nevím, jestli... Jo, jasně, je to taťka, no. Ale my si ho teďko nebudeme všímat, zachováme se k němu špatně. Tak, protože si to nemůžeme dovolit, protože už je 12. A my pojedeme teďko lyžovat, teda my spíš pojedeme. Budeme cestovat, teďku tady prostě necháme. On třeba na nás počká, ale půjdeme tady s kamarádama. Vždycky, jak se jim udělá ta vlna okolo těch nožíček a vemou si botičky, tak. Půjdeme tady na ten pozemek těch lázní. Tak už jsme tady. Já se omlouvám, že pravděpodobně neslyšíte zvuk ze hry, prostě nedá se nic dělat. No to je jedno. Tak. To je pořád naštvaná. Ale my jsme tady na tomhle krásném pozemku a pojedeme všichni nahoru. Protože jsme přece na horách, že jo? Tak, kde seš? A už jsme tady, tak. No. Tady to se chce naučit s tou kamerou, protože prostě mě to sjíždí, jako i po té hoře mě to sjíždí, že jsem pořád od toho jakoby daleko. A nejsem takhle u těch. Hele, ty se oblíkni do něčeho teplýho. Tak. No. A teďko. Zkusíme, jestli můžete všichni společně spolu teda jezdit na něčem, jo? Pravda je, že já jsem jim totiž něco koupila. Na čem by jako mohli jezdit, aby prostě nebyli bez toho. No, tak já tady musím koupit všem lyže. Nevím, jak to teda udělám. Jak já jim koupím lyže? Asi půjdu do stavby. Tak, a tady najdu. Pracovna, vyžití. Oni na to nemají. Aha, oni si to nemůžou koupit, že jsou ještě hloupí. Tak jsem mu aspoň takový švěký různobarevný. Bílý a nějaký pánský, tak. A ty snowboardy taky. Aby to k tomu hezky ladilo. Jeden takový pánský a jeden zase bílej, tak. No, fajn. Když ten bílej mi přijde teda nudnej zase. Počkej, tak tady to uděláme ještě jinak. To uděláme takovýhle. A teďko teda to uděláme tak, že... Ty si vemeš tohleto všechno do kapsy. Pojď. Ty si vemeš to pánský, pojď.
A na tebe zbylo tady to a to si dáš do kapsy zase ty. Tak. No. Takže jo, takže teďko mají všichni lyže a v momentu, kdyby přijeli na tu horu, tak nemůžou řovat, že nemají lyže. Nebo snowboard, protože už to mají. Tak. Tak jo. Jenomže ona musí tady. Aha, a lidi máte skupinku utvořenou. Já prostě chci, aby snowboardovali společně. Počkej, zkusíme takhle. No to nechci, počkej. Já chci, aby opakovaně jezdila takhle. Jasně, oni to ještě moc neumějí, takže střední intenzita společně. Takhle to je, tak. Teď jsem už na to přišla. A teď by to mělo teda vypadat tak, že oni tu se řadí. Ta je furt steklá. To má náladu, to je hrozný. Teďka ona tam čeká ve frontě. A co ty? Ano, ona má ten snowboard, ale proč na něm teda nejede? Je to možný? Tak to mě teda hodně zklamalo. No hele, tak chápete to někdo? Já teda to nechápu. Tak počkej, tak to uděláme jinak. Jezdit na snowboardu. Jednoduchá sjezdovka, jednorázově, nízká intenzita společně. Zkusme. Tak si zase stoupnou do fronty. Tady prostě tahle semínka, to je úplně jedinečná. A bude tady asi zřejmě teda lyžovat. No, že jí to ale jde. No, tak. Tak, a my? Tady jsme ve frontě. No hele, a teď to jde. Takže jo, takže s nízkou intenzitou tady můžeme jet dolů. A co naši kamarádi? Hele, a oni nemůžou. No to mě teda mrzí. Takže já vlastně nemůžu pozvat, aby oni jeli s náma. No teda. Tak to je teda chyba. A přitom to mají v kapse. A dala jsem jim to nejjednodušší. Cákryš. Cákryš. Teda. Koupit horké jídlo a nápoje by bylo možné, ale my zkusíme, jestli bychom si mohli aspoň sáníkovat. Teďko teda nevím, jestli se tady dají ty sáňky koupit. Tak jako možný je všechno. Ale tohle to mi dost zklamalo. No hele, a jeho táta tady normálně jezdí na snowboard. Destička, hrad, lyže, nouzové emetikum, odpuzovač na netopír, no to se ti může hodit. Prkna pro prcky, tady je příšerky z nicoty, to asi ani ne. Základní snowboard, Tak sánky tu nejsou. No. Tohle je jeho táta, vlastně toho Adama, Jonathan Faust. A ten tady normálně jel na prkně. A oni, že jsem je zrovna pozvala, tak nemůžou. Sakra. No nic, tak půjdeme do hospody. Tak, cestovat. S těma dvouma, bohužel, sližování jako sešlo. A my se můžeme jít podívat do té restaurace. Nebo vlastně ne, napřed se podíváme tady do toho Isaka Papaji. Tak. Isaka Papaja je malý bar, kde si můžeme třeba sednout si společně. Tak. Ona je furt namíchlá, no teda ta si nedá pokoj. Společně další možnosti, veselé, řekni vtip o politice a kámoš to řekni, další možnosti, veselé, vtip o starých časech. Tak.
Jo, to byly časy, kdy jsme spolu chodili do základní školy. Seděli jsme spolu v lavici a dělali jsme si srandu z toho samého pedagoga, viď? No jo. Tak jo. Jo, ona vypráví něco o hrobě. Něco vtipného o hrobě. Hm? Ale to mělo být vtip o politice. O politicích. Asi vyprávila vtipně, že nějaký politik umřel. Ježiši Maria. Tady v tom baru můžou... tohleto osvětlení se mi hrozně líbí. Tady v tom baru můžou tancovat na tu hudbu, ale vy ji neslyšíte, protože já prostě mám rozbitý nějaký rozhašený zvuk. No. Moje zvuková karta mě začala vykládat, že už nebude fungovat a do toho, ještě navrch, že mi i rozbije počítač. Takže v jednom okamžiku to vypadalo, že už ani znova nezapnu. No jo, no. A počítač já mám ale dobrý, ale tu zvukovou kartu mám externí. Ty jsi holka pořád naštvaná. Nejsi divná. To nějaký starý pán, ten tady taky bydlí. No zábava žádná vlna, tak my půjdeme plavat. Tak už tady toho nechte a budeme cestovat. No jo, ale kam? No dolů. Prostě dolů. Tak. Podíváme se do té restaurace, která vlastně nechaná skoro úplně tak, jako kdyby to byl prostě ten koktejlový bar, jenom jsem o tom teď voden dala nějaký ten mikrofon a nějaký hudební nástroj a místo toho jsem tam dala kuchyňku. Tady vlastně tohle, to se mi hrozně líbí. Hrozně se mi líbí píseční zahrady. Tady jsem dala tohle to tryskátko, který tady nebylo. To je jedno. Tak. Tady už tady máme. Restauraci tady je Zumurun Dunyazad, což je teda asi pravděpodobně Turkyně. Tady nám obsluhuje. No. Já jsem si do tadyhle toho sejvu dala spoustu simíků s... To je jenom tak mimochodem, jo, to není v horách. Spoustu simíků s prostě šuplíkou Maxisu. Jo, takže to třeba tenhle. Je tu tenhle. Znáte ty tváře důvěrně, jo? Tuhle taky znáte. Do tohohle byste ho neznali, že jo? No. Ale tuhle tu znáte, to je ještě taková ta holka z těch trailerů, prostě úplně od začátku, že jo? Ještě v tom kloboučku, v té sukince, no. Tohle taky znáte, ten je jako novější. Tohle taky, no prostě paráda. Tak. Ale my nepůjdeme do té restaurace, protože my využijeme, kde jsme. Tady. Jsou takový malý jezírka. Já jsem ještě nepřišla na to, jestli je možný vůbec někde tady vlastně v Japonsku rybařit. Jo. Jistě na to časem přijdu, ale zatím jsem na to nepřišla. Jako hodilo by se to. No. Ale ne. Tady by se to tak hodilo, prostě, ale jsou jakoby mrtví, jo, prostě. A děláte, co děláte, můžete jako být sem, ale nic, jo, no. Ale, když se podíváme tamhle dále, tak tady je prostě jezero, úplně čupr, jo. Nepřišla jsem zase na to, jestli se dá rybařit, možná jsem to přehlídla. Ono to spíš jen taková jakoby rozšířená, prostě to jakoby, já nevím, jak by se to řeklo. Rozšířený tok. No, rybářskýho teda nic jsem tady jako neviděla, což mě přijde jako blbý poměrně. Ale my sem půjdeme společně, pojďte. Přece totiž není možný, aby nikdo v Japonsku nerybařil. Ale je to krásný na pohled, no ne? Tak. No tak pojďte honem, honem. Jo, aha, oni byli totiž v těch lázních. Takže oni už jsou oblečení v plavkách, takhle to s nima je. Oni si samostatně zašli do lázní. Tak.
Pojďte všichni. A plavte sem společně. Tak onem. Tak. Tady hora. Úplně paráda. Tamhle restaurace. Tak. A společně si tu zaplavou. A to je prostě krásný. Úplně báječný žůžo. Tady by mohli moc dělat lásku jako v Sulany, ale nemůžou. Ve vodopádu. Ještě sem společně plavte. Baví ti to teda ne ani moc, viď? Hele, jenom trošku jí to baví. Místo toho, aby... Mě by to teda bavilo hodně. Mě by to bavilo úplně strašně. Ale opravdu to nějaký rybaření teda nevidím. A tohle to mi připadá, že by mohly být jakoby rýžový políčka. V těch rýžových políčkách by se taky mohlo rybařit, protože víte co, v rýžových políčkách žijou akvarijní rybičky některý. Ryba bojovnice, ona se jmenuje, bojovnice pestrá, nebo tak něco. Je, jak ona se jmenuje, Beta pestrá, a nebo se říká beta bojovnice. To jsou takové rybičky, které často lidi mají doma jenom jakoby jednu v malém akváriu. Někteří lidi mučí ve 3 litrech, ale stačí možná 10. A 30 čísel jenom vysoký vodní sloupec, protože oni právě žijou v těch mokřadech pod těma rýžovýma polema. No tady zrovna nežije v mokřadu pod rýžovým polem žádná ryba. No. A rozhodně se tu teda nedá rybařit. To jsem jako trošku z toho taková trošku nesla. Tak. No a ona je teda nepobavená. Plave tady celou dobu a zabaví klesá. To teda, co myslíš? Pocákat. Další možnosti veselé. Vypravuj vtip o tučňácích. Pojď. No tak to je aspoň trošku baví, no. Hele, holka, s tebou to takhle nejde dál. A oni jsou vlastně teďko v té destinaci, kde by si mohli zajít na to jídlo. Tak oni si tam ještě zajdou. Ať se ještě podíváme na jídelní lístek. Takže, aha, jenom, že oni se nemůžou požádat o tenhle stůl. A tady žádný stůl už pro 3 není jiný. Kde seš? Jo, aha, ona tam poplave ještě další dobu. Tak to jo. Kde seš? Kde seš? Řekni mě to. No jo, už jsi tu metrý ve svých plavečkách. No jo, už tam je, hop. Tak, a ty mezi tím už vypadly. Ne, tak bychom tady mohli na baru počkat na stůl. Tak, sednout si společně. Jo, počkej, ale ty bys se měla oblíknout nějak normálně. Komplety, změň oblečení. Vem si takový to svoje lepší. Tohle. Tak. A běž si taky na záchod asi, viď? Ten záchod je tady. Takže běž si na záchod. Protože je tam jenom jeden velký stůl, no. A tady prostě sedí rodina. Ale ty bys si mohla potom požádat o tyhle stůl. Hele, tak tohle je pro 3, tak honem. Tak. Jdu čůrat a žádat o stůl, pojď. Jinak já jsem to teda fakt nehrotila, když jsem vlastně dělala tu hospůdku, tak jsem to fakt nechala skoro úplně stejný, jak to bylo. Tady jsem přindala nějakou polici, která z ničeho jiného. A dala jsem sem teda z toho, jdeme si najíst tadyhle, že tu kuchyňku, no. Už to máš? Tak. Tak, a teďka objednat pro celý stůl.
jsem právě ještě chtěl ukázat, že tady jsou tyhle ty nápoje, které jsem dají dát do toho jídelního lístku v plechovkách. Ona je tam sama, to snad není ani možný. Protože ty kamarádi odešli, tak si dáš, si nic něco dáš. Dej si tady hovězí, pojď. Tak. To jsem teda smutná, že ty kamarádi odešli. No je to jedno, prohlídneme si, co je tu za jiný ještě síníky. To jsou třeba moji tyhle ty Trimblovy. Taková rodinka. Tyhle Trimbly důchodce, no, takový zachovalej. No. Dunia Zát je teda taky moje simínka. Já si vždycky tak hrozně musím chválit ty své simíky, které jsem vytvořila, protože je úplně zbožňuju. Tak co ty? Dostane se ti toho nějakého jídla, co myslíš? Zkus se uctivě představit těm čajovým. To jsou baviči. Ona má velmi zasmušilou povahu. Ale je to bavička jako dobrá. Na vysoké úrovni. Tak přinesou nám jídlo. No? Zvládneš to, nebo ti to upadne? Je, Heleno. Takže tady máme yakisobu, hovězí, a když dá Bůh, tak se tím neotrávíme. A tady k tomu máme ten horký zelený čaj se šalvějí. Tak. Proč pláčeš? Nenaříkej a papej. Tak. Ty se nám tady nějak hádají. Jestli pak ti to chutná. Ale škoda, že ty kamarádi odešli. Já jsem schválně tíkala na stůl pro tři a oni mezi tím šli domů. No dáš si ten čaj nebo jsme ho aha, ona to, ne, počkej. Ona už to vypila. Aha, takže jo. Já jsem právě chtěla zaregistrovat, jestli jí to bude zvedat tu energii, protože si myslím, že jo. Ale, jo. Dunia Zát teda to umí na tom baru. No ale pobavená teda moc nejse, že by si šla ještě lyžovat. To už asi ne. Tak půjdeme ještě do parku. Počkej. Budeme ještě cestovat a zkusím vzít teda tu Letyšu. Ona spí, no jasně, že spí. Tak. A půjdeme do tohle parku. Oni asi odešli, že už bylo moc pozdě. Tak. A procvičovat hyperrychlý dračí gambit, pojď. No. Co máš ty za náladu? Rozehřátá. Nic se nemůže vyrovnat tomu příjemně hřejivému pocitu, který simici zažívají, když do sebe vpraví teplounké jídlo a pití. Správně. Tak. Tak. Co se dá tady koupit? Chlazené nápoje. Tady. Ale zajít do baru ne. Jo, to je vlastně bar, takže tady bychom tam museli jít na ten pozemek. Ty jsi se zlepšila v logice a my půjdeme domů. Moc mě mrzí, že oni nebyli schopní vlastně společně lyžovat, protože jsem se těšila, že když jim koupím ty lyže, což jsem udělala, no tak se nedá nic dělat, no. Tak jo, tak jdeme spinkat. Počkej, ty bys ještě mohla tady to zase okousat. Vytvaruj to ještě, než půjdeš spát. Pak jde teprve spinkat. Co jsi tam vytvarovala? No zase srdíčko. Tak.
Takže jo, takže já se v tomto okamžiku sama rozloučím. Ty holka spíš nějak moc dlouho. Rozloučím se s váma, zase s výhledem asi na tu horu. A těším se, že teda zase další krásné věci z tady toho světa, nebo prostě vlastně z těch nových možností, prozkoumáme teda zase příště, s Amáju. Takže jo, tak doufám, se vám videjko líbilo a zatím pa.